mým TUčkem. Minuta tiché na TUčko. Chudák TUčko. No to by stačilo. Takže dneska tu budeme mít pár soubojů a bude to takovýto krásný Pegasus Galaxy, ale trošku vylepšený. Ještě ukaž nám Beyblade. Na zápas. Tak jo, takže to je teď Pegasus versus no super. No a můžem 3, 2, 3. Nemá šanci. A přece se točím. Ale dlouho ne. Všechny vás nasadím, jako tady kamaráda Pegasuse. To už nemáš šanci. Jsi už prostě prohrál. No super. Takže round 2. Takže co je to, že? 3, 2, 1, ready, tricks! Round 2 se nepoved, ale vyhrál Zixi. No, takže to je prostě 1-0. A teď 1-1. A teď si tady zabejbladuje remix. Ale to je spíš takový šidlo. Remix neví, na jakou stranu se to otáčí. A tak můžem 3, 2, 1, ledy, trip. Rozdrť ho. Tady někde můžete vidět bouřlivého jígla. A tady TU. Ve středu ti to nějak nejde, bouřlivý ígle. To musíš umět, stejně jako tému. Prostě Eagle to má teď prohraný. No, to si teda nemyslím. Aha. Uvidíme. Tak určitě. Jo? A jo? Vidíte, prohrál. Jo, no To je super. Teučko, prohrálo. Ne, prostě Teučko vyhrálo. A já jako vždy. Prohrál. 3, 2, 1, ready, do prčic. Rozdrť ho, nemá šanci. Co je to za podvod? Hej! Zixi se snažil roztáčet zubama, ale nějak mu to nešlo. Tady vidíte mýho zářivýho. A sakra. Dám ještě tohle. Aby byla větší. Za tohle zaplatí. Si myslíš. Teď to je spíš taková válka. Víš, Beju? Umírají. Au. Takhle to dopadá s někým, kdo neumí Beybladeovat. Jippie! Tvoj Pegasus. Wow, a vyhrál Pegasus. Tak No jistě. ještě si jednou zabuduje remix. 3, 2, 1, ready, trip. Rozdrť ho. Nemáš šanci. Úplně nevím, který se ví. Vidí ho? To je taková šivanda, jak tam ale takhle to nejde. Teda remixy. Ne, nesmíš držet to žlutý. Nedržit. A teď švihni. No, takže to asi vypadá, že zase vyhraju.
tu bude poslední zápas a to jsem já proti Remixovi, známý rivalové. Kterého si asi vezmu peje? Já si beru rozhodně bouřlivého Pegasuse. Adže Pegasus! Takhle jdeme. 3, 2, to se nepovedlo. 3, 2, 1, tady, Vypadá to, že Pegasus vyletěl na dráhu. A bouřlivý Eagle to nějak prohrává. Vypadá to, že si zase chce hrát na hrdinu a dostat se nejdřív do smíru. Ale tomu, jak víte, nevyjde. Teď se srážejí, no, a Pegasus vyhrává své nejlepší dílo. co to, sakru? Vypadá to, že TU se přidává do boje a všechny toky. TU, vydrž! No, vypadá to, že TU je... Hej, co to bylo? A přece se točím. Já taky. Ne, no prostě jsem vyhrál. No tak to bude Co? Takže já chci hlavně poděkovat tady našemu kamarádovi za AGTU, za to, že nám učil arénu. Takže díky. Takže jeho čísla Rixi a Marius. Rzixi TV. Jo, a nezapomeň lajkovat a dávat tak na další video.